Eva právě řekla, že pouští to nahrávací zařízení. My jsme tady s Lenkou a s Pavlem, protože vás chceme pozvat na... Hany! Představení Davidského divadla a Cirkula Putika. Ano, je to poslední blok pěti představení od 8. do 12. 11. Na Jatkách 78. 12. derniéra a pak tam bude obrovský mejdan s živou... hudbou. Tak, přijďte, jste srdečně zváni. My tam budeme taky. Čau! Čau! Čau!